Vánoční trhy v Čejči mají tradici i zvuk. Tak hlasitý, že zaznívá daleko za hranicemi naší obce. Potkal jsem tady dneska dokonce Brňáky. Jarmark k závěru roku v Čejči prostě patří. Stejně tak jako bilancování, očekávání nových výzev. Vážení a milí Čejčáci, vítejte u posledního videozpravodaje s číslovkou 2024. Nový rok bývá ve znamení předsevzetí. Tím největším pro naši obec bude zahájení rekonstrukce domu Huberta Kleina. Pojďme se tedy společně podívat dovnitř. Čejč je skvělá adresa a poptávka po bydlení dlouhodobě převyšuje nabídku. Tyto prostory proto během následujících 2 let přeměníme na obecní byty. V prvním patře a podkroví jich tady vznikne celkem 8. Přízemí pak obsadí komunitní a informační centrum spolu s muzeem. Půjde zatím o nejdražší investici v historii naší obce. Odhadem spoliká 55 milionů korun. Kde na to vezmeme? Počítáme se ziskem dotace, výhodného úvěru a část zaplatíme ze svého. Úvěr budeme splácet z nájmů, které v bytech vybereme. Díky tomu nebude tento obří projekt pro obecní rozpočet do budoucna žádnou zátěží. O podmínkách výběru nájemníků rozhodne zastupitelstvo. A co nám přinese příští rok? Třeba rekonstrukci veřejného osvětlení v parku. Vyměníme stožáry a hlavně svítidla. Původní výbojky nahradíme úspornějšími ledkami. Je to další z postupných kroků ke snižování energetické náročnosti naší obce. Z téhož důvodu připravujeme montáž celkem 4 fotovoltaických elektráren na školce, Sokolovně, zdravotním středisku a na úřadě. Jsou naprojektovány tak, aby svým výkonem pokryly spotřebu elektřiny na obecních budovách. Náklady odhadujeme na 6 milionů. 2/3 pokryje dotace. Kdo je připraven, není překvapen. Je důležité mít hotové projekty v šuplíku. Když totiž stát nebo Evropská unie vyhlásí nový dotační titul, často uspějí jen ti, co svoji žádost podají mezi prvními. Občas to bývá docela závod s časem a my chceme být mezi vítězi. Jaké projekty budeme chtít připravit? Například rekonstrukci vozovky a doplnění veřejného osvětlení tady v ulici u Šlechtitelky. Rekonstrukci zahrady ve školce, kde pro děti vzniknou nové herní prvky, dopravní hřiště, nový venkovní amfiteátr před knihovnou a pro rodiče parkoviště před budovou školky. Výstavbu parkoviště a chodníku u naší základní školy. Modernizaci hodového areálu nebo výstavbu nové hasičky, která vyroste asi 150 metrů tímto směrem. No bude toho dost. Ostatně ani letos jsme nezaháleli. Posuďte sami. Demolice hospodářských budov u domu Huberta Kleina, otevření biocentra pod Dráhou, oprava cesty na Mutěnice, rekonstrukce ulice Chaloupky a další menší projekty. Celkem za téměř 30 milionů korun. Milí Čejčáci, moc si přeji, abyste zbývající čas do Silvestra prožili v klidu a v blízkosti těch, kteří vás mají rádi a které máte rádi vy. A co do roku 2025? Hodně štěstí, zdraví, hodně lásky a žádné vrásky. Tak na zdraví.